No, dobré, stačí. No, už to vadí, už to vadí. Už to nevadí. Ne. Však si mi nápadu. Máčku. Čumák. Mě se zbavila to. To bych chtěla. Vyplývají pecky? To, že to je pecka, nepoznala. Vypadá to, že budu do tady rád. Tak, je sladě. To je. To je kdyby stačka. I kuš. Ukáž, ale kuš. To budou spovědníky. A co teprve až polezem na unesou? To bylo. Také vyraz. Jo. Dobré. Odpočíkáš do odpočívadla. Jo. Kurva, jsme to vzal, A ještě co to za si do bandělku vezmu nějaké boty na podpatku a budu dělat jako, že jsem v tom vyšla. Jo. A to budou špatný na prále. Ještě hele, A že? pak to dostane, pak vlezem do dvíře. Nevěřte jí to. Aha, to byla srda. Ty běžíš v šoku. Nahoře Tak úplně mega velký. nahoře na se můžete, tam je cesta, že? No. Asfaltovka. To jsme vyšli. Máš vždycky Teď jsou to... Ještě mi nesukně, ale v tom Teď jsou případě. boty v Lidlu. Teď budou boty v Lidlu nahoře, tak se musím koupit za 800, protože nemůžu ty nahory. A Marketka v nich kydala hnoj, že? Říkala. To bylo posraný. Naštvaný. A ještě můžeme udělat fotku před obchodem s Hadrama, s Marketkou. Jo. To rovnou natočit, jak tam skáče. A potom to se nešete. Marketku si měl točit jak dělala scénu na hostě. Ty fakt, Máme druhý pokus. to se No tak fotku, jak se natěšeme, a potom ven, tašky, jo, žere. Nebo jako to budou vycházet ti uživatelé. Nebo jak se tam říká. To bych řekl tak, já, tak by si člověk nedivil, ale... My to taky neříkáme uživatel nebo klient, ale jak se zákazník. Jo, čekáme pacient, víš. Ty kunda. Ty chuda. Materiál. Někde němčina je dobrá. Jak vycházeli ti zákazníci, tak bychom poprosili si na počítačky, ale to se tam vypočí. A potom jsme si nakoupili. Něký rýč, jak bude vycházet. A tady nebo bodyguard nám rovnou si tašky. A my nám. Ty pinduliny, že? Pindulíne? Pindulina. Že znáš pindulinu? Co je pindulina? Tak musíme ti poslat video, že? Pošlem video. Nějaká panička, která kupuje hodně. No. Mamka je pindulina. Naše. Já to si mám jmenoval, ale to
jsi jenom cukla, No vše úplně se nesmíte, já jsem na toho Silvestra, jak jsem po tom šampáňu, jsem chytala takovou škytávku, já jsem asi hodinu škytala. To bylo šílené. Taky mi spadla. Jsi se nepochlubila, že? Jde po chodíčku, nosím tam dole. Pak jsem z postele spadla. To hlavně říkal před teďkou. No ty už se teďka úplně. Ty jsi spal babičky, že? Nakonec ne. Takové, to myslím, že pochopil. Jak Marketka byla Ale spadla jsem z postele. Jak Marketka byla menší, tak se ptala taťky, táti, můžu přespat u kamarádky? A taťka, tak si běž. A Marketka, tak jo, teďka to dovolila. A teďka to řekl, tak jim to dovolila, tak si běž. A mamka, to by nikoho nenapadlo, když to taky to že mají. A Marketka, jo. A potom brečela a řekla, já jsem si vzpomněla, že taťka mi to dovolila. Tak si běž. A teďka potom jenom nesmí to tak říkat, blbě, no. Protože Marketka ho nepochopí. Nepochopí hodně věcí, že? No jo. No co? No, to jsi vzpomněl. A tak jsme se ztratili na grantu. Byla první naše zkuska, jako bychom se nestratili. Ne, já jsem jenom prodržoval cestu k řece, víš? Až se ztratila, jo. Ne, ona měla naplánovanou cestu a tam ta cesta byla rozdělána, že tam dělala potrubinu, to nevěděla vůbec. Půjdeme o ulici dál. A teď nevím, koho Bratě potom říká, na mě čekal, takže prošel nějakou cestu na řeku, už to měl za 2 minuty. To byl třeba účel, že se to tak zdržovala, víš? Ano. To byl vlák potom. Taky možná. Už tam dělají konečně ten borůvkový shake? Lešny? Nebo... Kde jsme to chodili? Na tom náměstí? Kafe de Mare, nebo tak ne? No asi jo. Tak v napojeném lístku mají borůvkový koktejl lešny. A vždycky. No, ale víte, to je taková lesní směs více. Tak jo, příště, ten borůvkový. No, to je taková lesní směs. Pokaždé. A vždycky, proč tady máte napsané borůvkový koktejl, když to není No borůvkový? právě. Ale jednou ti ho tam udělali. Jo? Možná poprvé. Jo. Nebo už si vědět, že jaký to zákazník, tak radši koupili borůvky. Když to tam mají napsané? Tak já vím. Lesní směs je lesní směs. Možná, myslíš si, že borůvky si lesní směs, tak jo? Ono možná potom jako jahody, lesní směs. Maliny, lesní směs. Univerzal drink. Taky možnost. Už asi nic. Asi nejsem. No, ještě to mám někdo. Ještě poklidně. To čekají, že dojíte to maso, co tam máte. Tak jsem tam naplano. Co prosím? Už jsem to měl hodně. Ne, to je velká porce, no, tady tohleto. Ale to jsem přijedl včera. Všechno v pořádku? Jo. Můžu odnést nebo Určitě, ne, můžete odnést. Tohle zapnu na každé svatbě. Na svatbě každého stolu. Ty jsi to hrával? Teďko všechno? Celou dobu. To jako fakt? Jo, vrátě se tu začal řezat, jak mě viděl. Jo, hej, ale my to všecko budeme vědět, vy nás budete pomlouvat u toho stolu a my to potom doma všecko. Jo, no. No, ale já to zjistím, že ty víš, to jsi nepomlouvala třeba. To má ale nemožné šaty, to jsme vybrali my. To.
Co? Můžu to hladit? Budete to chtít zabalit? Ne, děkujem. Prosím. Na večeři S těma třeba. chůkama, že? Nemůžeš trénovat. Může, to bude zajímavé, ještě potom, když tam dáš ten prostřih z té kamery, co tam bude, tak... Ale fikané. A pak to všecko uslyšíme, jak nás pomluvají moji rodiče. My jsme vás všechny slyšeli. Rodiče budou hned vedle nás, to uslyšíme. Spíš tam babi Marta s dědou Láďou. No, ti se zabijal. Teď celá jdu do houpací sítě a... Jsme minule šli ještě do zoo. Prosím? Jsme minule šli ještě do zoo odsud. Ty vogo. Jo, No? Jsme tam nasedli na trolejbus a jeli jsme. A ještě jsme nedojeli. Ještě, jestli si pamatuješ, tak on dojel a jedl na zastávku před jo. a zavřel a nic. A všichni jsme na něj už koukali, ale... To mi to pokazilo, už dál nejede. Jo. Ale zavřel dveře, jo? Jo, zavřel dveře a nepustil nikoho a už to nejede. Mám poruchu. Šuana. Kdybychom se kypli, víš, to polivko. A neby to ke mně. No, vidíte, jak jsem to pěkně poskládá? No, taky. Ten to má i vyžehlené, dívej. My jsme solidní, skromné, že? Ne, musí to nějak vypadat přece. Stará babička. Tady je pro vás ještě koláček štěstí. Každého. Čekajte, bych vám to nějak to postavit. Tak já chci ten vrchní. Tak jdem na to. To se asi nejde. Já myslím, že oni to nikdy nejí, nebo Ale to se tady si ale je to oni to jako, že by to bylo jedle. A vy když máte vlastně, tam najdete životní moudro. Teď někdy si vám možná víno? A to je slyšel? Kanál. Tak ne. Prosím. Jsi blondina. Ne, se radši zeptám, protože někoho stavili čeho, co? Ne, já myslím jako, že tam najdeš životní modrost. Jsi blondina. No, jaká fajla. Já se to trolím. Co kušíš ještě? Kousu. Co mi to připomíná? To těsto. Tvé nejtajnější přání se splní. To máš ty. Já vám budeš brzy poctěn někým, koho respektuješ. Když mě někdo pochválí. Já tu mám všichni souhlasit s tím, že jste nejlepší. To si říkají před maturitou. To fakt pomůže. Si to vem sebou. Někdy je lepší vědět, kde vystoupit, než vystoupit. Myslíte? Znova můžeš ještě přečíst. Nevím teda, co je moje nejtajnější přání, protože všechny mám. A svatba asi taky bude. Nakonec. Vínko potom. To byl vražedný pohled. To je tvoje nejtajnější přání, abych já měla děti. Máme zvířata, to nám stačí. Tam můžeme vybraný kočárky. Ale dokážete si představit? Víte, kolik jsme vystřelili zvířat, než jsme zůstali u těch třech? Víte, kolik bychom museli vystřelit my, než bychom zůstali? Byly mít těžký život, ještě si dá. Řekni, že ne.
si vybrala. A já si tě stále ještě nemusím vzít, víš? Jo. Jo. To snad ne. Ještě stále mám to, možnost útěku. Ségra, nebyl mi. Jsme viděli fotku, jsem to chtěla sdílet na Facebooku, pak jsem na to zapomněla. Tam byla cesta k oltáři a tam byla deska a tam bylo, ještě máš šanci utéct. Takové ty prostě odstupňované. Bylo dobré. Ale to bylo pro chlapa, že? Potom mi to pošli. To mi děda furt říká. Jo. Když jsem jel na svatbu, tak strejda, že? Mě vezl a říká, ještě si to můžeš rozmyslet, ještě můžeme jít pryč. A já byl jsem to. Co? Vždycky, a já byl jsem to. Ho neposlechne. Tak mě Vašek poslechne, jak jsme tam byli poprvé, tak on. Ale ho si nikdy neberte, on je strašný vnuk. A Vašek na to úplně jako jo, jakože pomluvy úplně. A potom, jak jsme tam přišli po druhé, tak teda zjistila si, že to nefungovalo, tak potom no a jako budete se chtít vzít a po třetí už potom zase a neber si ji, Vašíku. A já jsem Vašikovi slíbil dort dvoupatrový na svatbu. Ale už dlouho moc dorty dělat nebudu, to jsem si to vzít prostě. To už říkám před 5 lety. Takže. To nechám. To teď skvělé. Poctě mě, kým koho respektuješ. Zaplatím. No, tak dneska to mám zadačku. To zde neříká. Doufám, že to nehráme ještě. Jo? No. Audio záznam. To nemyslím, že jsem to nevypnul. Jo. No, Má že to takový bude. ksicht a jezdí po něm vždycky. Co tam má ksicht? Můj ksicht tam má. Prosím. No tak. Ale nevyste. Máte dobrá fotka. To bylo náhodou v Medvídkově, jako. Je to bude medvěd? Jo, no to si budu muset dát úplně dopředu. A chceš vidět Leonku v čase? Ale to je strašné, jako. Ale on se toho nechce vzdát těch fotek. Já jsem mu to vždycky chtěla vyhodit a tu nejnovější nechat. Já už nevím, jak to vypadá. Ale počkej, počkej, to jsem neviděla. Každý rok jsem se na tak blbla. Navrátit. Jinak děkujeme, Vašku. Za co? Jo. To je všechno. Jsi to přemýšlel fotka? On se lekl, že už mu to nevrátíš. Fotky. Prosím. Tady na to mi přijdeš taková nejmladší. To Ta je byla... dobarvovaná uměle. Chlapovi nějak kiksnula tiskárna, tak to uměle dobarvoval, nevím. Jo? Jo, ta je nejhorší ta fotka. To je méně reálná. No, tak teď Už si škrabuji. No, to máš také kino. Skýnu, teda, jak se to ví. Já už nevím, A vždycky jak mi to půjdu k holiči a na Mikado, ukážu tady tu fotku, tak to rozmyslí půjdu. to. No, co si chtěl říct? tak to zbalte. Jak jsi mi poprvé řekla, ty kino. Ať jo. Jsi uvažoval, co? To mamka nám říkala vždycky, a kupte si nějaká kokínka. Co to? Kokínka si kupte nějaká. Čokoládky.